Just bez debaty. A! Jak to se letí? To je prostě top lidi, neříkajte, že se vám to nelíbí, jak tady prostě tam v tom lítá jak demen, prostě. Čus, jsem Šimrejka a dneska do Šimrejko z Minecraftu, dneska jde se jsou Martin. Ahoj. Dneska si dáme lidi jednu takovou zajímavou mapu, která se jmenuje The Colossus a je to vlastně předělávka mapy z roku 2017, což je docela jako, no, docela dlouhá doba, co si budem. Měl být vlastně o to, že vlastně bychom měli hlavně dát velký boss fight s nějakým obřím klukem, který po nás bude asi házet dorty nebo něco takovýho. A měl by to být nějaký příběh, že jsem na to celkem reálně zvědavej, bude to opravdu podle mě asi sranda, no. Máme bude to zajímavý. Dát. Přesně tak, jdem se o to s Martinem vrhnout, dáme tady rovnou hezký start. Máš taky, Ano. Oh! My jsme se ve stejné místnosti, dobré. Počkej, že divné věci se dějí v tomto městě. Všechno jídlo začalo mizet. A všechny dorty zároveň teda, jako i dorty, jako mizej, dobře, takže... To bude celkem zajímavý, všichni tady utekli. Počkej, I'm the only one who stayed here and... WTF, což je to, že evidentně jsme teda šílený, nebo co to? No, že jsme jediný šílený, kteří zůstali v této městě. Dostali ještě šílený na to, aby zůstali v tomto městě. Chápu, dobře, takže my jsme s Martinem vždy nejšílenější, no chápu. Dobrý, lidi, ale pokud se bude v rychlý, protože hoďte like a jo, když tady bude 800 likeů, bude to fakt super a máme teda prohledat teda město, jo, takže... A jo, hele, si vezmeš tam ten barák. Něco jsem našel. Jsi našel. Rovnou. Hele, nějaký, mě to přijde, jak kdyby to byl nějaký portál. Tady po celou budou schválně, hele, vidíš to? No, vypadá to tak, počkej, zkusíme jo. Pojít. To hustý. Vulkáno presence, že, hej, a to je dobrý. Vidíš to tohleto? Jo. To je mega, jak takováhle animace, to bych vůbec nečekal něco takovýho, že se jako Minecraftu dá udělat. Cože? Vidíš to? To je jejich logo. Nasi. Tak to je dobrý. The Colossus. To je ten název té mapy, to je mega. To je fakt mega. Já jsem samej. Wow, takže tohoto nás teda portnulo. Počkej, že... Jo, my se jmenujeme Robin. My dva jsme Robin. Zajímavý. Ahoj. Ahoj Robine. Ahoj Robine. Okej, počkej, co to tady říkal? Something is not right, the time wasn't crossed after all. I look around and see what I can find. Jasně, že máme něco najít. Počkej, co jsi tady udělal? Já nevím. Neukazuje nám to jo, jako možná... Jo, aha! Tady? To nám jako že možná nám to otevřelo tady tu kejvku, možná. Možná, ale počkej, co je tady ve té kejvce naproti? To mě zajímalo. Schválně, koukni tam. Vypadá to tady na nějaký... Nějaký věci? Anvilku. Kokabíny. Aha, no taky berem. To je celkem zajímavý, ale musím se hrozně líbí, jak tady jsou všude ty partikly, vidíš to takhle kolem? Jo, jako takový prostě... Ty emeraldový partikly, vlastně ty partikly štěstí u villagerů. Jo. Jo. Kámo, tak to je mega hustý, jak se tady prostě najednou zničili s prostě nějakým portálem, ocitnou nějaký, co to je, gnom? Jo, to jsou právě nějaký prostě prcky. Prcky? Ale jídlo. A mají dorty, protože že oni je ukradli všechny, nebo jak? Kámo, dejme... pojď za mnou, kámo. Chytneseš. Počkej, tady je zavřeno. Tady je zavřeno. Počkej, já tě portu, to musíš vidět, jo? Teda pokud budou cheat, jo? Hele, už to jde. Koukej na něj. Ježíši Maria. A víš, co je teď dobrá otázka? No. Jak se dostanem ven? Já nevím. Počkej, jdem za ním. Možná, že jsme nejdřív si měli problémy s těma gnomama a pak až sem tady jít? Já nevím, ale je to... je to fakt divný, já nevím jako jak se odsud dostat. Co se děje?
Jo, pěkný. Václav to rozbil. Ne. Jo. To aj zlost jak srandu, ne. Ne, počkej, neříkej mi, že tady něco nebude, že se prostě, jak jsi byla sem vlezl, tak se to prostě zavřelo. A jako nic se podle mě si tady neměl vlíst ještě. Ale no tak. My jsme to bukli. No dobré, tak já si dám prostě spectate, prolítnu to a uvidíme se na druhé straně. S ním projdu. Ne. Já jsem tam! Lidi, takhle se to dá krásně vyřešit. Tak bože. Si ty dveře zpátky k survivalu a pojď ke mně, nebo no. Adventure, myslím, že tady mají adventure. Jo, udělal jsem prostě adventure, dobrý, tak počkej. To proč se mi najednou něco načítá? No takže jsme zpátky lidi, nevím co se sakra stalo, ale máme ty dveře otevřený. Martin, načítám zůstaň, jo? Jo. Ten kluk tady furt je a dveře jsou stále otevřený, je to docela divný. Nechápu. No počkej. No. Kde jsou ty gnomové? Tady je to zavřený. No tak počkej, tak ty gnomové možná budou tady nahoře, možná? Ne, my jsme tady nebyli. Hele, tady tlačítko nějaký. Kus. To ti asi nic neudělá. My jsme podle mě se restartovali do spa... jakože jak jsme to vypnuli a zapnuli. Tak jsme se podle mě restartovali ne. Stav hry. Jo, tam to je zavřený. Ano. Ok, lidi, jo. Už jsme konečně tady, takže paráda, máme tady ty gnomy a... máme se s nimi teda asi pokecat, nebo já nevím, možná spíše si počkáme, že jako kam oni dojdou, protože... No oni tady nejdřív dojdou a pak si s nimi můžeme pokecat. Dobrý tak den. Jo, pokecej s tak. Tím. Jo, oni tady teda žijou prostě v tajný kejvce, že totálně to dává smysl, chápu. A potřebujeme jejich pomoc, ano. Přijej, jeden z nás se jmenuje Cez a jeden... Ne, to jsou oni! Ne, to jsou oni! Oni potřebují naši pomoc! Já jsem si pár říkal, že jakože VTF, dík, my se nemenujeme Cez. Dobrý, my jsme Robin, samozřejmě, klasika. OK. Dobře, tak s čím potřebujete pomoc? Potřebují pomoc, aby jsme je osvobodili od jejich mistra, Ronalda. Ronald! To bude ten tlustej kluk vzadu, cože jo? Ano, pomůžete nám? No, nemám lepšího, nic lepšího na práci. Takže asi ano, myslím. Nejspíš. Jak vylezl tady nahoru? Dobře. Export the cave. Jo, takže podle mě teďko nemáme... Jo, počkej, víš to? Teďko ty dveře jsou zavřený. Jo. Teď jsou zavřený, takže teď tam nemůžeme zatím... A já Ronaldem. Asi něco našel. Tak. Jo. Co je to? No. This is a healing machine, it heals any... Oh. Schválně, tak možná by tam mohl Martin vlézt a tady stiskneme tlačítko, schválně. No. Spray nema, neznáme plán, pardon. Dobře. Tak, ukáž. Ukáž to. Jak to funguje. Nebo, já nevím. Nemůžu to stisknout, tak já nevím. Jo, počkej, už můžem tady dolů. Tak jo. Co tam je? Ano, tam bude ten Ronald. Počkej, bych se podíval sám. A teď se otevřeli. A je tady. Ty dorty, kámo, cože? Paletka. A human? I haven't seen my film. Jasně, že... Počkej, neříkej mi, že všechny lidi sežral, kámo. Neříkej mi to. To mi neříkej, takže buď ho tady držej, on je superhuman. Viděl jsi to sám? Jo, pěkný. Radši odejdu. Jo, jdeme radši pryč. Počkej, cože po nás chtěl? Will be my friend, on chtěl být jenom, aby jsme byli jejich kamarádi, nebo jeho kamarádi, aha. No jasně. Známe. Well, as you met Ronald. Ano, ano, potkali jsme Ronalda, přesně tak. Ano. Zjistili jsme, co je Ronald zač. Já, jo, že máme je osvobodit od Ronalda. No, dobře, to bude zajímavý. So, we'll have to heal the wild gnomes. Máme teda vyhýlovat
divoké gnomy. Can you just use portals? No, to je jako pravda, jako že by mohli použít portály, aby odsud utekli. Bej. Přesně tak, můžete... Ronald je prej najde. Dobře, tak co máme teda pro to udělat? Jo, jasně. Čím více komu získáte, tím víc zranitelnej se Ronald stane. Právě. To bude fajn. A můžeme být použít nějaký portal. Teleporter. A máme si vzít headset, a mám headsety. To je hustý, a jo? Koukej na to jedem. Nice. Jo, počkej, co? Takže jsou teďko nový nějaký emoty na Minecraftu, já jsem se ještě na to nekouknul. Ale kde je teleportation machine, to bude tady to? Nebo někde tam nahoře? Asi? Jo, je to ono. Nice. Dobrý particle efekty. Jde tam. Cože tam má? Počkej, už jak, to dá. Jak to jsou ty malý vlny? Počkej, tak dobře, skočím. To je hodně nice. Počkej, co? Ne. Dropper, kámo. Cože? Tak to jo! To jsem jako dobu nehrál. Dobrý, dělal jsem to. Martin umřel. Aha, jo, pěkný. Počkej, jak se dostanu zpátky za tebou? Sakra, já mám zaplý ty cheaty tady. Nice, Martina už tady máme, takže... Ukaž. Počkej. Chceš mi říct, že jsme ho zachránili, nebo? Jo. A pojď, nice. Jsme ho za nima. Dobře. Jo, krása. Takže máme si pojmenovat... A ten nějakým... je tam nahoře. S Gácem. Gác, ještě jméno. Co to sakra... A to si nečetl ty jejich ostatní jména. No to teda. Ok, good job human, paráda. Healing subject a jo počkej. My ho teďko vyhýlujem. Vlastně, že ho budeme muset nějak předělat nějak jako na mě. Tak, moje tažítko. Víš co to dělá? Co to? To je jako já si srandu. To je jako když se vám půjde charaktery v Giris modu. No jo. Jak se bude jmenovat? Nak! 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 Ok, thank you for saving me. Ano, paráda, zachránili jsme ho. Ten někam leze. Co dělá? Máme si promluvit. Tak si máme promluvit s CESem, ten je tady dole. CES, když má. A proč má object point tady dole, i když se dostal na místo, kde doslova není možný se tam dostat? Nási, nechápu. He's the second wild gnome. You know the drill. Ok, takže jdeme zase zpátky k tomu teleportu. Vytvoří se nám krásně zase nový teleport. Je to hustý, jak to je takhle vydělaný. To se mi fakt líbí. Rozumím to? Dobrý. Jdem tam. Od co ho bude muset nějak chytit, nebo... Počkej. Ne, to bude asi bludiště klasický. Aha. Jo. No vypadá to teda na bludiště, tady nic není. Takže budeme... Ne. Fuu, tak já jdu doprava. Já jdu doleva. Kurně na další cesty zase tady jsou. Tady u mě nejsou, jdu za tebou. Ne, to nic není, do hajzlu. Tohleto začíná být velmi, velmi těžké. Tak já tady pokročím stranou A. Mám tady nějaký beacon, jo, pro info, a to jsme, jako mi přijde, že jsme jako ve středu, jako. Jako mi to taky přijde. A tam to je spíš orientační. No, není, sakra. Není náhodou tu nahoře něco, co by nám mohlo pomoct? Ten obrázek. To je jenom stěhová vločka. Jako jo, ale jako říkám si, jestli to třeba nám nemůže nějak pomoct. Ne, je to z pattern jenom. Ježiši Maria. Počkej, já mám... víš o tom, že máme kompas celou dobu v ruce? Jako... Dobrá práce, hro, to si nám mohl říct. Mám ho, našel jsem ho. Mám ho. Portl ho to a vypadá to, že je zachráněný. Ano, jeden už jenom jeden schází, aby jsme to měli asi evidentně hotový, takže jdem ho zase znovu asi vyhýlovat. Jo. Tak počkej, promluvím si tady si s Gácem, dobrý den. Well done. Ano, healing subject B. Počkej, tak si zmáčknout. No tak dobře. Just press the button. Jak to se letí?
To je prostě top lidi, neříkajte, že se vám to nelíbí, jak tady prostě tam v tom lítá jak demen, prostě. Počkej, mě zajímá, jak se... Počkej, až se otevřou dveře. No. Aaaa, sakra. Aaaa, je to ošéfovaný, nevadí. Mají to ošéfovaný. Tik. Tik tak. No to, o to, že bude druhý tak. Jestli bude tik tak, tak to fakt jako to mě dostanou, jako. No, uvidíme. Musíme najít teda posledního a pak by měl být teda asi, mám takový dojem, že boss battle právě s tím Ronaldem, který je teda vevnitř. Musíme ho prostě porazit. Takže... Ten by měl být jednoduchý, no takže ten nebude jednoduchý. To je úplně jasný. Poslední gnom, takže schválně, jak to dopadne. Woo! Jdem tam. Jsme dobře, tu. To funguje. Jak se to za ním zavřelo? Ne, to bude puzzle. Počkej, co? Jasně, máme to vybarvit takhle. Aha. Jo, takže... Počkej, to tmavá bude tady, a tady bude ta fialová. Proč jsem právě otevřel Burn for Nation? Nevím. To je hustý. Tak, aby se přiznal, že takovýhle puzzly, co jsou třeba i v diverzity takových těch mapách, tak jsou strašně super, já mi to hrozně baví. Ty partikly! Násy, to je mega hustý. Čau, kámo. To bylo tak jednoduchý. Asi. Last Grom is here, bringing you back. Já nevím, proč tato mapa se mi fakt líbí jako vado. Oh, prosím, nice. Prosím, ať je to tak. Dobrý. Well done. Jak se pojeme na tenhle, prosím. Prosím, taka. Ať je to tak. Tak jako tak. Ať je to tak. Bože. Právě si udělal pan a i když si nechtěl. No. Tak schválně. Pojď. Buď tak. Jako tvůj kámoš Tik. Robin, ano. A... Počkej to. Proč se jmenuje stejně jako předtím tamten? Takže mám tady jako dva tyky. Tik a tik. Jak se v tom máš jako vyznat? The trick, Tik Brothers. Prej, tak, co teď? Tik Brothers, no. Počkej, vím, co jste chtěl dělat, co? Ronald nás... Ne, Mart... Teď jsme tady my, a je. A otáčíme se. OK. A co se sakra teďko bude dít? Aj to divuji, myslel jsem si, že jsi náš, že jsi můj kámoš, no. Ale že jsme zrádce. Traitor! Ach bože, no tak uvidíme, no. Dino, voda, počkej, víš, co já dělám se zrádcema? Počkej, okej. Hní v mých... Komnatách? Komnatách. A máme z nich teďko umtá teda utéct. Nikdy z nich neutečete. Počkej, co teďko? Emerald? Emerald byl první. Ježíši Marián. Jsme si měli zapamatovat, co? Jočkej, Emerald, co byl pak? Pak byl podle mě tohle. Tohle a tohle. Dobrý. Dobrý. Počkej, jedna. Teďko další. Červená, žlutá, modrá, zelená. Takže červená, žlutá. Modrá. Zelená. Cože špatně? To bylo špatně. Jak to, že to je špatně? Červená, žlutá, modrá, zelená. Všech, co je na tom špatně? Počkej, o co, že to má být možná v obrácení? Ne, teď je to správně. Teď je to správně. Nevím, co jsme udělali předtím blbě teda. Modrá, červená, zelená, žlutá. Modrá, červená, zelená, žlutá. Žlutá. Prosím. Jo, paráda, máme to, můžeme se dostat dál.
Jo, oh, okej, okay. Máme tady zombie. A, mob arena. Přesně tak. Klasika. Nejdřív tady máme zombíky, pak máme pavouky. A pak brouboci. A potom máme psi. Pejsky. Tak, pojďte pejskové hezky. Pejskové se koušou. Přesně tak. Co? Jo. Labyrinth, o. Oh. Jo, pozor, musíš pozelený jenom na 100%. Takže to bude v pohodě, nespíš jsem dost dotknul prostě tý červený, že jo? Tak. Počkej, Martin to podělal. Ne, počkej, bude to nějak... Pochcat? Pojď. Ne, nepůjde. Nejde co? Nejde, bohužel jsem to chtěl přeskočit. Tady počkej, tady do toho oranžového stačí, když možná zajdu a je to hotový. Jo, se tak. Tak, mám to, nice. Počkej, aha, ono to musíme na třikrát zase, ježišmarja. Jo, to je na tři, tohleto. Jaj, no tak dobře no, tak to nějak dáme. Jo, nesmí skákat. Tu, úplně v pohodě, hele. Může to má proběhat, má, o to evidentně asi... A ono maximálně pokud ne. No, já jsem bohužel stoupnul, tak to už je teďko na tobě, Martin, nesmíš to podělat. Tam máš kousíček. Tam dan. Tam dan. A jenom upsí do červený. Ne, no ne, dobrý, v pohodě. Tak. Tady už tě nějak jenom oběhnu. Úplně v pohodě, v pohodě. Ne! V pohodě! Já to prostě tady oběhám, jak magor a... Snažím se to prostě dát co nejrychlejc. A ne! Úplně před tím koncem, ale máš to. Jo. Dobře. Co je tohleto? Dělali jsme nějaký cake. Co je tohleto? Teče do toho voda. Jo, podle toho, kam teče voda, takhle. Tady, tady má bejt. Vždycky tam máš tam dát, kde je ta voda, no a nechápu jo. jako, že co je na tom tak těžkýho, víš co? Ha? Zase tady, dobře. 34% máme naplněno. Jo, už je nám, už máme jednu ze tří. No my máme polovinu. U tebe, dobrý. Jo, mám. A jen by the way, vidíš tamhle to kluka, jak tam hezky sedí. Vypasený toho šálek. No krásně šálek. V trónu. Tam, ano. To je King tady místní, dobrý, ale už máme dva by ze tří. By se mu tam hodila princezna, ale já už by byl Jabba the Hutt. To je dement, tyjo. Já to narážku musel udělat, sorry. Já to věděl, prostě něco takového prostě bude, ale dobře. OK, máme 100% a můžeme jít dál. Tady máme zase další cake, který jsme zničili. Ne. O, obvody. Ne, jde ti redstone, že jo, Martine? Jo, já ti věřím. Hele, jako, máme že... jeden. Tak, a já teď vůbec jak... nevím, máme druhej. Jo, takže teď teoreticky mě stačí tohle. Já vůbec nevím teď, co máme udělat. Fakt nevím. Dost... Jo. Ha? A dobrý. Nice. Úplnou náhodou, hele. Počkej. Oh, ne. Co budem stavět? Jako, kde to mám? Jo, takhle to tam máme stavět. Jo. Reset. Dobrý, já udělám takhle ten... Oh. Ne! Počkej, ty jsi to zmáčknul? Je to udělal blbě, sorry. Takhle, a to tu má víc dřevo. Dobrý. Nice. Tak, jak to má vypadat? Oh, okej. Okay. Takhle. A konkrét do rohu. Nice. A třetí. Oho, ok, houba má být tady a tady. Zbytek si nepamatuju. Nice. Dobrý. Tak to bych nečekal, ty kráso, dobrý, jdeme dál. Už se dostáváme přímo k němu. Už jsme tady už u jsme něj. Spíš u něho. Listen, we don't have to... Tak jo, jdeme bojovat teďko přímo s Ronaldem. Ne, já s tebou nechci bojovat. Co ty, co? Co to zase bylo? Bože. Máme si promluvit s Kolosusem. A Kolosus je prosím tě kdo? Počkej, nemáme tady vyskákat? No, trošku si taky říkám, že asi tam budeme muset vyskákat.
Jo. Jo. Tam to bude pro mě taková ta plošina, která... Jo. It's over, Ronald. We are happy now. Dobře, už toho máme dost, Ronalde. Jsme kompletně vyhýlovaný, takže... To značí, že jako, že už jako se jsme proti tobě odolí, tak jo? Zapomněli jste, jak malí jste, moji minioni. On je ten Kolosus. Zapomněli jste, že já jsem Kolosus. On je Kolos. Co se... O ne. Tak to je jak mega. No ty kráso. Momentálně teďko teda mi se neukazuje, což bylo taky trošičku divný. Počkej, co se s ním stane? Oh, on mu ulomil ouška! Ne, on se promění v toho temného, ne? No asi jo. To si děláš srandu, ne? Tak to bylo jak mega. Posle teďko to udělá s druhým. Prej, zachraň nás! A nechci mi říkat dál toho Ronalda, já nevidím. Já taky ne. Dobře, prej, jeho slabostí jsou mrkve. Tak máme po něm střílet mrkve, ale jako problém je, že teda jako nevím, kam je mám střílet. Já jen doufám, že on se za chvilku jako nějak jako spavne, nebo jako vat. Trošičku jako tohoto divný, jako. Já taky jako... Mně přijde, že se jim nenačetli prostě ty textury. Je to možný. A už jinak nemám... mi došly mrkve. No taky to chci teďko říct, že mi došly mrkve, jako, takže si říkám, jako, že co se takhle stalo s touhletou mapou zase. Ok lidi, teď jsme to nakonec asi jako se rozhodli ukončit, protože... Zkoušeli jsme se teďko tady rozjet celou dobu tu mapu a vůbec nám to nejde zapnout, ani nám to nejde dát na realm, nikam, prostě nefunguje to, je to zvláštní. A tak jsme se nakonec koukli na end u Dana TDM a tam vlastně bylo to, že jenom, že v podstatě my jsme po něm stříleli mrkve, tím jsme jako ho vlastně zhubli, dejme tomu tak, a vlastně zachránili jsme ty gnomy. Takže... Přesně tak. To je vlastně všechno a na konci tam bylo, že ty gnomové prostě, že nám děkujou a jakože jdou portálem někam jinam. To je všechno. Takže je to zajímavý. Nicméně bychom to asi ukončili, bohužel je to škoda, že jsme teda nemohli dokončit tu mapu podle toho tak, jak by to mělo být. Je to fakt škoda, ale co se dá dělat. Ale bohužel to nefunguje. Jo, stává se no. Občas ten bedrock je fakt divný. No, to je jedno. Nicméně teď to ukončíme, uvidíme se někdy příště u další mapy a zatím čus. Ahoj.